Pojďme se teď vypravit za jedním mistrem svého oboru. Tomáš Mrázek je dlouhodobě jedním z nejlepších světových lezců a my s ním strávíme čtvrthodinku povídání o neprávě nejznámějším sportu. Sportovní lezení je disciplína, je to lezení jak na skalách, tak vlastně na umělých stěnách. Sportovní lezení je vlastně odnož vznikla z horolezectví. V dnešní době už ty disciplíny nemají nic spolu společného. A myslím si, že je to hodně zábavný sport, který si může kdokoliv dneska vyzkoušet. Jak se vlastně Tomáš k tak netradičnímu sportu dostal? Já jsem před tím, než jsem začal lézt, tak jsem se věnoval takovým klasickým sportům, jako je fotbal, jsem hrál asi 5 let, potom jsem dělal bojový sport, karate, potom jsem atletiku, na kole jsem jezdil a víceméně jsem se jakoby snažil najít to pravý, co mě asi tak jako vyloženě bude bavit, nebo v čem se úplně jako najdu. A v podstatě ve 14 letech, kdy jsem s kamarádem šel lézt poprvé tady v Brně na takové malé skalce, na Stránské skále, tak jsem si to vyzkoušel a hned ten den jsem věděl, že to je to pravý, že tam je vlastně adrenalin, že tam je každý sám za sebe, že se nemusí prostě spolíhat na ten tým, že je to něco novýho a tak mě to pohltilo, že pak jsem tam chodil snad každý den. A víceméně jsem tomu propadl až do dnes. O tom, jak Tomáš lezení propadl, svědčí i fakt, že to je jeho práce. Už asi 10 let jsem ve světové špičce, to znamená, že lezením jakoby se živím. Jsem profesionální sportovec. Samozřejmě není jednoduchý si lezením živit. Člověk musí doopravdy být, dejme tomu řeknu, v top 10. Ta světová špička třeba před těmi 10 lety byla hlavně závodníci z Francie, z Itálie, ze Španělska, z Rakouska. V dnešní době každým rokem se prosadí 1, 2, 3 noví závodníci z jiné země. Ta světová špička je širší a je mnohem těžší se na těch závodech prosadit. Z té první snad skoro i 20 může kdokoliv vyhrát a za poslední 2 nebo 3 roky se snad nikomu nepodařilo vyhrát víc než 2 závody v tom jednom vlastně roce. Sportovní lezení není sport, jako je fotbal. Těch peněz tam tolik není a aby se člověk z toho mohl živit, to znamená, že potřebuje pokryt nějaké náklady na život plus náklady na zaplacení té sezóny, na zaplacení cest, když prostě se jezdí po těch závodech nebo zaplacení soustředění. Víceméně potom takový bonus, když se podaří vyhrát na závodech, tak tam jsou prize money, ale ty prize money zdaleka nejsou v, dejme tomu, 10 000 eurech. Rozpočet pro vrcholového lezce víceméně je to individuální. Někdo se dokáže vyjít s málem, ale vlastně můj rozpočet je zhruba tak asi 500 000 korun. Je samozřejmostí, že k penězům vede cesta jedině přes kvalitní výkony a výsledky. Mým největším úspěchům patří, že se mi v roce 2001 podařilo vyhrát mistrovství světa ve francouzském Chamonix. O 2 roky později jsem mistrovství světa obhájil v Mnichově. Toho si vlastně jako nejvíc cením. V roce 2004 se mi podařilo vyhrát světový pohár. A to jsou asi tak nejlepší výsledky, čeho se dá v lezení dosáhnout, jelikož lezení na olympiádě. Ještě bych mohl zmínit, vlastně my jsme jako lezení jsme se dostali na světové hry, na World Games, a tam jsem byl vybrán a obsadil jsem tam 2. místo. Této medaile si hodně cením, protože je to, když jsem se poprvé dostal do finále na mezinárodních závodech, a je to z mistrovství světa ve švýcarském Winterthuru z roku 2001, kde se mě podařilo obsadit 2. místo. Tehdy jako junior ještě bylo to pro mě docela dost zážitek, když poprvé jsem měl šanci stát na stupních vítězů a dokonce na tak velké soutěži jako je mistrovství světa se mě podařilo být vicemistrem světa. Další medaile, jak už jsem zmiňoval, když se mě podařilo poprvé to mistrovství světa vyhrát. V lezení mistrovství světa 1 za 2 roky,
Tím pádem vlastně hnedka za další dva roky, co bylo možné od toho druhého místa, jsem se dokázal ještě o jedno místo zlepšit a víceméně toho, co nejvíc se lezení dá dokázat, je, že jsem to mistrovství světa vyhrál. Potom této medaile si taky hodně cením, jelikož v roce 2004 se mě poprvé podařilo vyhrát celkové pořadí toho světového poháru a tahle medaile je ze závodu v Šanghaji, kde víceméně tím vítězstvím na tomto závodě jsem se dostal jakoby do trháku a pak už jsem si to první místo až do konce roku udržel. A ještě si hodně cením této medaile, téhle velké, která je z World Games z Duisburgu, kde poprvé lezení bylo jako na olympiádě neolympijských sportů a tam jsem obsadil druhé místo a myslím si, že je to velká akce. K nejbližším cílům patří, že za měsíc mám mistrovství světa v Číně a začíná světový pohár, který končí až na podzim, takže doufám, že se mně podaří zůstat prostě v té nejužší světové špičce. A tam se Tomáš Mrázek drží zejména kvůli tomu, že to je jeho velký koníček. Strašně oceňuji, že lezení je v podstatě sport v přírodě a víceméně, když se mě někdo zeptá, co je moje hobby, tak řeknu, že to je cestování. Když cestujeme po těch skalních oblastech, tak se dostaneme na místa, kde bychom se normálně nedostali. Většinou je to nějaký odlehlý kaňon, někde prostě daleko od města, kde doopravdy člověk může nasát tu atmosféru té přírody, té samoty a v podstatě se oprostí od toho klasického všedního života ve městě a strašně mě to naplňuje a víceméně je to asi to možná hlavní, proč mě to lezení baví a proč jsem u toho zůstal tak dlouho. Kam se tedy světový lezec nejraději vydává? Ty skalní oblasti nejlepší jsou v Evropě a dá se říct, že nejčastěji cestujeme po Itálii, po Francii, po Španělsku a dá se říct, že jsme tak asi 6 měsíců z roku mimo republiku. Když jsme na závodech, tak většinou jsme v hotelu, aby člověk byl víceméně jako zregenerovaný a dokázal se víc připravit. Pokud ale samozřejmě cestujeme někde venku v přírodě, tak spíme buď v autě, nebo prostě rozhodně mimo kemp. Krásy přírody a ideální možnosti tréninku nabízí i Česká republika. Jelikož jsou z Brna, tak my tady nejbližší máme Moravský kras, kde jsou vápencové jeskyně a vlastně skály, ale dá se říct, jakoby světového významu lezení je spíš na českých pískovcích, třeba v okolí Labé řeky, jako tam jsou labské pískovce, tam jsou hodně těžké cesty teďka udělané. Další oblasti na pískovci, jako klasické lezení v Ádršpachu nebo takhle. Na cestách provázejí Tomáše Mrázka také další členové rodiny. My máme pejsky strašně rádi a jelikož jsme si pořídili vlastně první psa Jacka, tak on měl víceméně teprve 2 měsíce a na takový 2měsíční výlet až do španělského jižního města Malaga, což je v podstatě 4,5 tisíce kilometrů z Brna, se s náma vydal. Bez problému to zvládl. No a v dnešní době máme psi 2 a pokaždé jedou s náma, když neletíme někam letadlem, což psa si člověk nemůže vzít, tak pro ně je to v podstatě to nejlepší, co můžou zažít, když můžou celý den běhat někde po lese nebo po skalách. A ze zahrádky pojďme na půdu. Tam Tomáš vytvořil svoje tréninkové centrum. Tohle je tréninková stěna, říká se tomu bouldrovka. To znamená, že tady vlastně se dá nejlíp natrénovat síla a vytrvalo všechno. Víceméně tady lezec leze do takové výšky, z které když spadne, tak jako by se mu nic nestane. Chyty jsou různých barev, aby vlastně lezec mohl vidět, kde je jaký chyt, aby se v tom líp orientoval. Chyty jsou různé velikosti, to znamená, že samozřejmě obtížnost, čím ten chyt jakoby je pozitivnější nebo větší, tak víceméně je lehčí po něm lézt. Čím ten chyt je menší nebo oblejší, tím je těžší se ho podržet a ten trénink vymyslíme cestu nebo ten jeden boulder, který je složen z těch kroků a víceméně si můžeme nasimulovat jakoukoliv obtížnost, jakýkoliv krok, který potom
nás potká v cestě nebo někde na skalách nebo na závodech. Když se leze ta samotná cesta buď na závodech nebo na skalách, tak tam je v podstatě jenom to omezené množství těch chytů i těch stupů. A tím je v podstatě stanovena ta obtížnost té cesty a tím jsou stanoveny skoro i ten způsob, jak to přelézt. Samozřejmě každý si může najít trošku svůj způsob, jak to překonat to místo, ale ty chyty, které tam jsou, ty jsou omezené v podstatě dle té obtížnosti. Stěna většinou je postavena ze dřeva, protože dřevo je dobrý materiál na stavení stěny. Jednakže se do toho dobře ty chyty prostě přidělávají, buď na samořezky malý stupy, anebo klasické chyty se většinou přidávají šroubem, desítkou imbusem a zezadu je v podstatě matka a hlavní se musí dbát na to, aby se ten chyt netočil, to znamená, musí to být dobře dotáhlý. Všeobecná příprava je základ, hlavně prevence proti zranění. Určitě posilovna je dobrá jako doplněk, ale nesmí si to zpřehánět, to jsou v podstatě jako nejlepší trénink je lézt. Když někdo chce být dobrý běžec, tak když bude trénovat plaváním, tak asi je to jako dobrý jako rehabilitace, ale jako nezlepší se člověk. No. Ale samozřejmě my používáme třeba různé způsoby tréninku, nejenom lezení, třeba zhybování nebo visení na lištách, to znamená v podstatě trénink síly v prstu, aby se člověk udržel, aby se přitáhl. No a ten zbytek, to propojení vlastně těch všech pohybů, to už se člověk nejlíp naučil lezením. Velkou oporou trojnásobnému mistru světa je přítelkyně a zároveň trenérka Helena Lipenská. Já jsem trošku starší než on, takže on byl úplně prostě mladý klučina, sama ruka, sama noha, ještě hubený, jako to bylo. A vůbec mě ani nenapadlo, jako že bych třeba se s ním mohla dát někdy dohromady. Ale jako za pár let se situace nějak změnila a jak bych to řekla, srdíčko se rozhodlo a už jsme spolu asi 7 let. Spíš to lezení nás spojilo asi a ten životní styl. Potkali jsme se na stěně, ale to ještě Tomáš vlastně nebyl vůbec dobrý lezec, nebyl dvojnásobný mistr světa a to byly takové začátky spíš jeho kariéry. I ty partnersky. Tomáš má full service. Od snídaně až po oběd, vlastně po sparring partnera tréninku, po přítelkyni a vlastně trenéra. My jsme spolu v podstatě skoro 24 hodin denně. Takže a na nervy si nalezem. Kromě Tomáše Mrázka se Helena Lipenská stará také o mladé adepty lezení. Vytvořit si takového mladého člověka, to zabere dost času. I člověk vlastně musí spoustu věcí znát, ale to je taková, bych to řekla, zábava perlička na dortu. To se dělá snadno. Já bych tomu dodal, že si myslím, že lezení je absolutně přirozený pohyb pro dítě, nebo pro děti mladý. Víceméně, co si pamatuju, tak já jsem jako mladý furt lezl po stromech nebo jakýkoliv prolízačky, jsou strašně zábavný a prostě doporučuju to rodičům, aby to dítě přivedlo, aby si to vyzkoušelo a myslím si, že to je fakt perfektní sport. A vůbec bych se nebál, jakože to je nebezpečný, protože sportovní lezení jako tahle disciplína není nebezpečná. A je mnohem méně nebezpečnější a těch zranění je tam mnohem méně jak prostě na kole, na bruslích, prostě ve fotbale, v hokeji. To jsou mnohem nebezpečnější sporty. Na závěr se už jenom podívejme na bohatý výčet úspěchů Tomáše Mrázka a popřejme mu, aby jich bylo i v budoucnu co nejvíc.